Lidi do prdele. Servus lidi, já jsem Skelex, ne? Skelex 2. Skelex 2, Skelex Double, další část tady to, další část toho more víš jak, co kurva jmenuje? Scare Review kámo part 2, Scare Review HHC edition. Takže vole, like, subscribe, these nuts, Joe Mama, gang gang. Takže lidi, dneska tady máme krásný produkt od Kali Farms, tohle to je placená reklama a jak vidíte, je to příchuť borůvka. Příchuť borůvka, tak to vyzkoušíme a uvidíme jakože za tak celých 20 minut, co se stane. Klasicky, že jo Vojto? Má to nařejvání a 3 různý modi. Červený mod, pak tam je zelený, já to nebudu překlikávat, protože to je hrozná píčovina. Jo, já vím, proč jsem nekoupil 3 gramy, protože bych neměl to vapo. No tak to Ty máš pak... 50. Ne, ještě ne, zítra. A jako příchuť. Dobrý, prostě tahej, vole, to je jedno. Nečum, ale musíme dát naře. Praxena. To je jedno. Kolik? No tak mi to dej, vole, a proč po škole ti to vole donesu? No jako co meleš, vole. Vidíte, pořád se nařejvá. A ty neznáš, už to je nařáté. Jo. No. Co meleš? Já? Ne, že Buggy spotřebuje 300. Ne, ty si ho nepotřebuješ 300 na hláku, Vojto, prosím, ty Vojto, mimino skurvený. Dneska smrt. Oficiálně. 9/11 official. Official 9/11. Mi to. Je to úžasné. Dáš si kýbl. No dáš. Kýble. Krásný to úžasný kýbla. Blinker City. Wow. Kung Fu Panda. Žička, nebyla real. Kam? Myslet hovno vědět, že ano! Co prosím, Vojto? Mám mě v práci vyměňovali monitory. To blikalo. A víš, jaký jí dali? Oni dali takový ten od Samsungu, ten úplně dlouhej, zaoblenej. Fakt, já nechápu, jak to akvairla, kde vykástila spell, výláv casting spell. Ale prostě někde vykástila a... Jen teďka to, Inside, teď můžeme natočit trochu z Insideu, vole. Kámo, já bych šel Inside a dal bych si nudlu. Ale... Ale? Jak se říká? Ale? Kdo moc zkouší ne? Bez domů na hlaváku, daj mi, děkuju vám, pane. Ale Blinker City, Jo, 3 Blinker City. Bylo to... Tam jsou nějaký Oni tam testují videos a on tam chodí s takovou tou, víš, jak ta žížela na plavání pro malý děcka, tak on to vytuneloval a napíchal z toho ze stran 10 těch hlad. Aparatus. A čo na bezďáka? Tím pádem totální kévros. A o čem jsem? Kde? Peníze. O čem jsem mluvil vůbec? Peníze. To jsem nemluvil. Peníze. Čum na to Buggy, jestli máš peníze 10 zdarma. HHC, že to napíchal a pak do toho dáš ze spoda ruku, že jo, do toho velkého toho a pak to jenom taháš a on to, čemu to dával dětkům na vozejku a oni hitovali Blinker City a oni tam pak kašlali jak si. Jo kámo, free blink. Děci. Kámo, Free Blinker City from Bingo free City. Blinker Cities in a row, kámo. Jaký most? Free Bingus. Nasakovat H2O. Přidej vodu. No tak to je ale jasné, že ano. Aha. Co tam jedeš v tom autě? Zavolat policii! Hej Siri, kol 158. Hej, tak nový spot? Kámo, tady to spot jak svině. To je dobrý spot. Jak ten můstek, tím gobliní most, tam vždycky musíš být ten úplně malý most, vyrázkáš nebo most jako podchod. Hlavně mi dejte 4000 zhlédnutí aspoň. No je to bezďák, vole. V popisku videa bude můj účet, na který můžete posílat peníze jakožto na pomoc bezďákům, že jo? Hej, editni tam to, Matyášův účet. Elvis Dochnánova. Do Polska, klasička. A ta kamera tady. Zastavili jsme. Co jsi udělal? Tam to těla týpka na vozí. Jsem? Jo. Zavřelo se to. Jo. Ne. Tak to uvítám. Jo, týpka na vozí, zavíralo se. Proto jsem to šlo. Takže chceš říct, jak jsem smážil, tak ono to ujela. Před jsem viděl El Mexico. Mělo být rychlejší. Divočina. No tak ideálkos. Jdem tam 24. Jo. Bude to ideální i místo pro tebe. Tak ale ide. Zvedni mu to, zavolej mu. Jak moc? Market, Ta sodežo, hej.
Bez děde taky vole. A kam? Do gymu. No. A koupil bys mě vstup? Je taky tam. Co? No to mě zabije teda hodně. Bude to kolik, že? Kámo. Kupme vstup, kámo, aspoň. Kolik máš? Ty už máš na 100k? Ano nebo ne? Však s kým máš s horákem, kámo, tak... Cože? A s kopem. A naučil tě něco horák?